Ahoj, ahoj dámy a pánové, tak vás všechny vítám u pokračování Tiny Knight a jdeme dál. Máme mapu 8 a podíváme se, co bychom tady mohli mít. Máme tady meč, ten já vlastně mám, ale já si myslím, že by se nám hodil tady tenhle ten ohnivej nebo i dokonce ledovej, ale myslím si, že ohnivej bude lepší. No nevadí, nebudeme tady kecat o nějakých zbraní a my se vydáme přímo do kampaně. A ten kostlivec za tím stromem si prostě nedá a nedá pokoj. Co? Jo, my jsme zrovna dojeli, ty vole, co to tam je, vidíte to? Je tam nějaký obrovský obr, vidím ledovýho. Nevadí, tak pojď fráju. Teď jsem si řekl, skočil jsem moc dobře, protože jak jsem teďka skočil, to prdelo, co to je? Co já mám vůbec dělat? Ty vole. Proč já nemůžu být takový hrdina, jak on? Tak pojď. Ty vole, to je Rocky Balboa normálně. Rocky 5. Ne, Rocky 7 a já jsem mrtvej a mám posledních 5 životů. Doufejme, že mi to dáme, protože já opravdu nevím, co mám dělat s tím šaškem. Asi mu budu muset skákat na hlavu. Stají z výšky, musím vyskočit nahoru a nahoru. A co? Co teď? Aha, tajná píka, nebo blíka. Všiml jsem si, že on jak se rozlobí, takže budeme muset uhnout. Jo, to bylo ono, no, ale nějak nám to nevyšlo. Takže tady nám to blíká, vidíte to, jste si toho aj všimli určitě. Jo, pěkný. Takže takhle to bude, jo. Proč jak ťukl do toho, vole? Dělej, rozběhni se. Ale hele, hele, to bylo nějak divný, ne? Hop. Pořád nic, dělej, rozběhni se, škoda, že on neumí utíkat shiftem. No, ještě třikrát a je mrtvý, ale... Ty vole, co to tady? Teď jsem se lekl, tady bylo něco novýho. Nejde ke mně, že ne? Co to zase děláš? Pěkný jo, já budu muset asi vylíst nahoru. Nebo já nevím co. Budeme muset asi vyskočit potom sem. Semka nahoru a budeme muset tady prostě pejt asi. Nebo semka, nevím jak vysoko. Tak jedna rána sem, druhá rána tam, dopředu, dozadu. Kamaráde, neboj se. Tak aspoň jsem zjistil, no pěkný, jo, tak... Ty vole, to je big, steklej. Až. Vůbec tebe mám strach, kamaráde, protože už jsem zjistil, jak tě můžu poradit. Já ti vůbec neporadím, já jsem jenom zjistil, jak tě porazím. Tak já si myslím, že budu muset jít sem nahoru, nebo já nevím. Jo, určitě. Já radši vyskočím ještě sem. Ty vole, spadni. Já radši držím večko dopředu, co už je to dobrý. Tak dělej, stekni se už. Pojď. Rozběhni se, parchante. To je jednou, ještě po druhé. Ne! Já chci mít radši 3 životy. Pojď dělej, tak už se rozběhní máslo. No člověk, když na něco přijde prostě, že jak ho má zabít, tak už je to jednoduchý, ale musí dávat samozřejmě pozor. No, pěkný no. Teď tady mluvím o pozornosti a on mě zrovna ublíží. Tak teď tady radši zase zůstanu, měl jsem štěstí, že jsem rychle vylezl nahoru a že jsem nespadl. Já radši budu držet večko dopředu a už to vypadá, že se uklidnil konečně. Tak pojď, pojď. Ne, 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 nech toho, nech toho. Doprčit. Tady zase něco zkouší. Jsem viděl právě, že šel do prostředí a říkal jsem si, že to je nějaký zvláštní, že by zase tady něco zkoušel. Prdele. Nevidím vůbec.
Juhu! Paráda, my jsme ho porazili, nevím, co mám udělat, jestli mám jít k němu. Nebo aha, tady. Takže, že bychom nic nezískali, to je na hovno, no nevadí. Tak to byla docela dost rychlovka, sice mě jednou zabili, nebo dvakrát, já jsem měl 6 životů, tak už mám jenom 4. No nevadí, skončíme do té díry, tam, Tak, tak já se tady mluvil od začátku, nebo spíš než jsme začali tuhle kapitolu, tuhle tu misi, že bych chtěl ledový meč, bumbác, mám ho. Tak, získali jsme zrovna i zlatý pohár, tak já se pomalu s váma loučím, pokud se vám líbilo tohle video, můžete mi dát odběr, palec a komentář mě potěší také, mějte se pěkně a příště u dalšího videa, ahoj.